Itálie. Země historie, země Cezarů a papežů. Země vášně a krásy. Věčné město Řím, věčná krajina Toskánska. Itálie je kultura, umění renesance, architektura císařů. Jedna malá země skrývající 10 menší. Šedesát milionů lidí ve 20 regionech, každý z nich s vlastními tradicemi. To je Itálie 21. století, kde se střetávají klasika a současnost a tvoří nádhernou explozi stylu. 2,5 tisíce let historie bije v každém italském srdci. Toto je příběh 6 Italů, utvářejících svou budoucnost na základech minulosti své země. Jejich země, jejich očima.